Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači. Uplynula 19. hodina, máme něco kousek po ní, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi pravidelnými pořady u nás na Svobodném vysílači, od něhož vás od mikrofonu zdraví Vítek. Herečka, zpěvačka, ale také policistka. Tyto tři prvky se snoubí v osobě Nicole Fisherové. Diváci její půvabnou tvář znají z Ordinace v Růžové zahradě a z dalších seriálů. Hraje ve filmech zahraničních produkcí a její první hudební desku jí pokřtil Vladimír Merta. Moderovala také 6 let v Českém rozhlase Leonardo pořady s vědeckou tématikou. Co se musí stát, aby se zpěvačka se subtilními filozofujícími texty dobrovolně podřídila drillu policejní služby? O tom všem si budu povídat dnes na Svobodném vysílači u nás právě s Nicole Fisherovou. Nicole, hezký večer. Také přeji krásný večer všem. Když jsme si spolu povídali ještě před vysíláním, volali jsme si, ty jsi na mě udělala takový dojem hloubavé, až skoro až přemýšlivé osobnosti. Skoro až. Přijdeš si taky ty sama. No je to tak, no. Bohužel nebo bohu dík, nevím. Bohužel možná nebo bohu dík, nepřekáží ti to třeba v životě, když se s někým setkáš, začneš rozvíjet nějaké tvé myšlenkové konstrukty. Najednou zjistíš, že si s tím člověkem nemáš tak až moc co říct, než kdybys nahodila takovou tu běžnou tvář, plkání o ničem, takovou tu hranou masku, což je dnes celkem i v módě prázdně plkat, žvanit o ničem, hlavně aby tak říkajíc řeč nestála. Neočekáváš občas od lidí příliš mnoho. To si pojmenoval, Vítku, úplně přesně. To je moc hezky řečeno. Nicméně, ano, to byly věci, které mě trápily dřív. Jo, dřív jsem to hodně prožívala, měla jsem pocit, že si s málo kým rozumím. Když jsem byla mezi lidmi, tak jsem i kolikrát vůbec nevěděla, jako, co mám říkat. Protože mi připadalo to, co říkají, že je tak jako velmi zjednodušený, zkreslený, povrchní. Takové prázdné tlachání. Ano, prázdné tlachání, a já to neuměla. Prosím? I když mluvíme oba stejným jazykem. Přesně tak, ale ty témata mě nebavily a já jsem nevěděla, ale musím se teda přiznat, že dlouhou část svého života jsem měla pocit, že je něco špatně ve mně. Jo? Že jsem si jako nemyslela, že to, jak to já mám, je jako správně. Já jsem fakt dlouho jako měla pocit, že je něco ve mně špatně, že bych měla za sebou něco dělat. A přiznám se, že jsem i přemýšlela o tom, že bych se měla naučit jako plkat. Aby si takhle zapadla do party. Ano, já jsem hrozně jako cítila, že jsem jiná. Jsi outsider. Že jsem outsider. A to jsem fakt cítila jako celý život. Nebo to mládí samozřejmě. Teď už nemáš mládí? Prozradíme 40 let. 43 mi bude teďko v dubnu, tak jako jsem tak středně mladá, bych to tak nazvala. No takže jako bylo to takový pro mě hodně, to mládí bylo složitý a to asi každý člověk, který to takhle má, kdo to má daný, že o těch věcech přemýšlí, tak to asi trvá nějakou dobu, než pochopí, že to tak prostě má. A já si nemyslím, že to je dobře nebo špatně, já si fakt myslím, že jsou lidi od toho, jsou hloubaví lidi, méně hloubaví lidi a ty, co hloubají, tak jsou od toho, aby hloubali a ty, co zase nehloubají, tak jsou kolikrát od toho, aby konali bez toho hloubání a ono oboje dohromady vytváří určitý jakoby život. Tak si nemyslím, že je špatně jako být povrchní kolikrát. Jo? Ty máš zkušenosti s mnoha lidmi, třeba z undergroundu, kde si prolezla hodně čtyřek v Příbrami a prosadila si spoustu nocí, klábosením s nimi a tak dále. Přišla si do kontaktu, do styku s mnoha lidmi. Co myslíš, dělí se lidé na dvě kategorie? Někdo je žoviální a řekněme příliš až familiární, má takovou tu hranou masku, plácá tě po ramenou a tak dále, má vždycky nějaký bonmoty, nějaký takový ty hlášky. Ale potom opravdu zjistíš, že ten člověk v sobě nic nemá, že to je jakási prázdná skuřápka, která prostě jenom hraje na lidskou vřelost nebo lidský kontakt, ale moc hloubavý ani není. Myslím, že je v pořádku všechno. Že je v pořádku všechno. Asi každý žije tak, jak to je daný. Prostě někdo chce hloubat, tak hloubá, někomu je to daný hloubat a někomu hloubat daný není a třeba ho baví vyřezávat nějaké věci, nebo ho baví opravovat auta, nebo ho baví prostě chodit po hospodách a pít, jako ať si to dělá, co je mi do toho. Jako. Zdravíme tím. Já to mám takhle. Jako. Jasně, zdravíme všechny horníky, kteří také hloubají, pokud jsou OKD samozřejmě, tam už přestali hloubat. Nicméně člověk má spoustu otázek, které čas od času pokládáš různým lidem, ale po čase vlastně zjistíš, že i když je ten člověk třeba v undergroundu, nebo inklinuje k
té protisystémovosti, tak stejně si musíš na ty otázky ve finále odpovědět sama. Nastává se ti, že se často opakují ty debaty s těmi lidmi? Ty věci se opakují, člověk je pak už unaven. Myslím si, že člověk je už pak unaven i tím hloubáním vlastně, protože ono, jako ono, když člověk o těch věcech přemýšlí a přemýšlí hodně do hloubky a hodně si čte a hodně si povídá s lidma, přiznám se, že já osobně nevím, jak to mají ostatní. Já jsem prostě došla k určitýmu takovému závěru v mém životě, že ta moje mozková kapacita není natolik veliká, abych to byla schopná vůbec nějak se sumírovat a nějakým způsobem si z toho udělat takový závěr, abych mohla prostě přijít a říct někomu, hele, je to takhle. Takhle to prostě je a já se zatím stojím, fakt nevím, jo. A ty věci se už potom opakují, ano, opakuje se to. Jo, už se potom ztratíš jakoby v tom racionálním a já se přiznám, že já už teďkon se víc pořád přemýšlím, ano, pořád si čtu, ptám se lidí, povídám si, ale už to beru s takovým hodně velkou rezervou a spíš, co se teď snažím učit, taky trošku jinou cestou a nevím, jak to nazvat, spíš určitou cestou nějakého citu, vnímání, protože v tom racionálním, já nevím, jestli to je tím, že jsem ženská, nebo tím, že mám prostě hloupější mozek, ale já si nemyslím, že byla nějak úplně hloupá, ale jako nejsem geniální, nevím, čím to je. Máš tu jinou hemisféru rozvinutou právě na ty emoce, než na to racionálno. To je o ženách celkem i známé. No. Praví Nicole Fischerová s nepříliš velkou mozkovou kapacitou. Ano. Nejvíc Přesně tak. Takže já radši ten cit už teď. No. Že tě ani neurážím vlastně, to si řekla ty sama. Neurážíš mě, protože to tak je. Já si myslím, že každý by měl zhodnotit opravdu reálně ten svůj stav toho mozku, jaké míry má tu šedou kůru mozkovou. Mně se občas zdá, že lidé jenom přejímají to, co kdesi od někoho slyšeli, přejímají to jako svůj názor, svůj pohled, ale ve finále zjistíš, že svůj vlastní názor nebo pohled, ke kterému by došli vlastní cestou, vlastním, řekněme, myšlenkovým procesem, vlastním poznáním, tak to prostě oni nemají, že jsou ve vleku kohosi nebo čehosi, ať je to přímo systém, anebo nějak cítí opinion makery, nazvíme je tak. Ale odmyslet si to své, dojít k tomu zdlouhavým přemýšlením, to přece jenom tak trochu bolí. A oč jednodušší je vynechat tento mezistupeň nebo mezičlánek, když přejmu nějaké líbivé názory nebo pohledy kohosi a můžu i působit, jak jsem to skvěle vymyslel. Ale ono vlastně tomu tak není. Nepřijde ti to také tak, že je více takových lidí, kteří jsou ve vleku nějakých mesiášů, myšlenek a pohledů, kdybych to takto nazval. Tak mám na to krásnou píseň, ta se jmenuje Ovce. Tu teda nemám na tom první CDčku. Samozřejmě, ano. Ale víš co, Vítku, to jsou věci, které už jako vlastně všichni víme, to tak prostě je. Ano, většina lidí nepřemýšlí tolik, většina lidí je ve vleku, většina lidí se nechává manipulovat. A co? Jako co s tím uděláme? Jako, ale ne, že to, já jsem narážel na to, že nebo... to občas není ani poznat, protože ti lidé to zaobalí tak, ne, že to vypadá poznat. Jako když to je jejich ne, názor. Vítku, to je poznat. Jo? Okamžitě poznáš jako člověk, který sám má cit a okamžitě člověk, který sám hledá tu cestu pravdivě, tak vycejtí toho druhého člověka, jestli to jsou plky a jestli to je nějaká Jasně. maska nebo ne, to vycejtíš. S tím člověkem během první minuty, dvou, tří, víš, s kým máš tu čest. Tak a víš, třeba. S kým tě třeba už potom chceš se bavit víc a s kým ne. Ta maska je cejtit. My už se bavíme kolem 6 minut, tak možná to posluchači rozpoznali. Ale ty jsi herečka, dokáže herec přehrávat svoje role nebo svoji roli i v běžném životě, protože přece jenom, když jsi zvyklá v divadle nebo v televizi stvárnit nějakou postavu, vžít, vcítit se do nějaké role, hrané role, nemáš občas potíže vrátit se do svojí hlavní role, do té primární vlastní životní postavy, být sama sebou Nicole Fischerovou? To je zase zjednodušený pohled na herectví a vůbec jako umění obecně. Jo. To tak není, jako to herec. To herectví se dá dělat různýma způsobama a já třeba proto ani nejsem úplně herečkou jakoby na plný úvazek, protože pro mě herectví bylo naopak hledání sebe sama a ne hraní někoho jiného. Jo, takže já jako na tohle, jak se ptáš, to takhle neumím úplně říct, protože pro mě umění, i když to herectví, i to zpívání, i to herectví je prostě ta cesta toho poznání. Jo. Takže já, když dělám nějaký téma, když jsme třeba hráli prostě představení, tak to se mnou nějakým způsobem rezonovalo a otvíralo to ve mně ty věci a člověk je pak do těch slov, ty slova ožívá sám sebou. Takže já jsem jako neměla pocit vlastně, že hraju. Tak když se vydáme trošku do minulosti, do historie, po tvých stopách, tajných stopách,
Jak jsi se vlastně dostala k herectví? Protože ty jsi chodila do dramatického kroužku v Příbrami, který vedla Jarmila Kolářová. Ty jsi se už ale v 8. třídě hlásila na konzervatoř na herectví. Takže jsi už tíhla předtím k herectví, nebo tě k tomu přivedla až Jarmila Kolářová? Ne, já když jsem byla malá, když jsem byla třeba ve 2. třídě, tak se mě lidé ptali, čím budu, až budu veliká. A já jsem říkala, že budu herečkou a že budu rozdávat lidem dobro. Rozdáváš ho i teď? Už nejsem herečkou úplně. Už nerozdáváš ani to dobro, jo? Já nebo nevím. To ti zůstane. Pravdu a lásku možná. Hele, to zní, ale... jako, hele, teď to bude znít asi hodně hloupě, ale jestli někdo skutečně hledá pravdu a lásku, tak si dokážu tvrdit, že i já hledám jí. Ano, hledám skutečnou pravdu, hledám skutečnou lásku, ale jsem zmatená jak ratlík. Možná čím víc to hledáš, tím víc budeš ještě stále zmatenější. Ale jsem zmatenější a zmatenější. Člověk nikdy nenajde, opravdu. Protože jednou odpovědí se vynoří 10 dalších přesně otázek. Tak, právě. Přesně tak. Tobě Gimpl v Dobříši tě moc nebavil. Nebavilo tě učit. Chodila jsi za školu třeba? Moc, hodně. Jo. Hodně, no. Měla jsi hodně zameškaných hodin. Hodně. Jo. Ale prošla jsi, ještě ti to promiňuji. Prošla jsem, no, hodně, jo. Ale jako... Protože ty jsi se spolužákem Lukášem Říhou psala časopis Marcias. Co to bylo za časopis? Možná ti ještě vykompenzovalo právě to záškoláctví? To byl Šimon Říha, nebyl to Lukáš Říha, ale Šimon Říha. Šimon Říha. Ano, to jsme dělali časopis Marcias, který jsme převzali vlastně od studentů, kteří ho začali dělat před námi a pak, když odcházeli, tak potřebovali někoho, kdo by ho převzal. Tak oslovili mě a ano, no, takrát jsem psala i básně hodně a psala jsem články vlastně o hledání pravdy a láky, ano. Hmm. Takže tam jsem se zpovídala vlastně z toho. Na kantoři taky hledali pravdu, když se tě ptali, kde jsi byla, když jsi ve škole nebyla. Kantorům to moc řekl, oni to moc neřešili. Oni tě radši už vůbec neřešili. My jsme dostali omluvenky, jsme se napsali omluvenky. Teď to ještě šlo, dnes jo, ta pravidla přísnější. To bylo ještě, to byly 90. léta a musím teda říct, že ty profesoři na právě speciálně na tom gymnáziu, tam byl například pan profesor Olič, to byl filozof, on byl přímo v té budově a měl tam takovou knihovnu a je pravda, že já jsem si za ním chodila povídat, protože já mám ráda vzdělaný lidi. Jasně. Ráda si povídám se vzdělanýma lidma a on byl opravdu zajímavý člověk. Ten, nosila jsi mu pečivo ještě? Tam jsi měla krámec. Já jsem prodávala pečivo, ano, přestávce. Takže jsi mu nosila šplhal si třeba u někoho. Jo? Ne, nepotřebovala jsem to. Ne, já jsem si žila svým životem, mě ta škola nebavila, je to pravda, mě prostě nebavil ten systém, nebavil mě a nikdy mě to nebavilo. Na základce jsem byla poctivá studentka, to jo, to jsem byla taková ještě hodná holčička, měla jsem vyznamenání a byla jsem fakt šikovná a měla jsem pořád na nástěnce jako svoje sešity, jako vyvěšený a tak, ale na tom gympu se to zvrtlo. No. Teď se vynořilo takové povolání školní psycholog a vynořuje se hodně školních psychologů a ti by možná řekli, jestli nemáš problém s autoritami. Mám. Máš, přesně, měla, přesně. A proto jsi v policie. Ano. Tvé totální povahy, řekněme. Ano. Ale ty jsi potom vystudovala herectví na JAMU. Měl by podle tebe být herec prázdnou schrámkou, nebo ještě lépe houbou, která do sebe nasaje postavu, kterou stvární, ať už divadle nebo v televizi, dělat, co se od něj očekává, nebo se pokusit sám přispět svou představou do toho, jak by ta role měla vypadat, což se může samozřejmě křížit s představou režiséra nebo dramaturga. Může si dovolit být herec příliš samostatným v tom uvažování? Moc ne. Takže jako radši zpíváš, v tom systému, právě, proto radši zpívám, protože v tom systému si to dovolit nemůžeš a samozřejmě můžeš. Když si uděláš svoje divadlo, ano. Budeš si tam dělat režiséra, tak se to pak dělej tak, jak chceš. No, ale v momentě, kdy jsi někde v divadle oficiálně a nevybíráš ty témata, které se hrajou, že? Tak nevybíráš si režiséra, nevybíráš si nic, tak musíš být poddajnej. Musíš prostě a to ty nejsi poddajná. Autorita režiséra tě vadí. A mě by nevadila, kdybych... Ne, já miluju autority. To není pravda úplně takhle. Jo. Já nejsem jako proti autoritám. Já mám ráda přirozený autorit. Jo. Když je někdo opravdu přirozenou autoritou, tak díky tomu, jak člověk sám je zmaten a spoustu věcí neví, tak když já objevím člověka, kterému věřím a důvěřuju, že jeho cesta je poctivá, tak já se ráda nechám vést. To jako nemám problém. Takže když přijde režisér, u kterého já cítím přirozenou autoritu, tak pro něj udělám cokoliv. Takže musí vyzařovat i správné alfa signály. Ano. Nevím, jestli alfa, ale prostě pro mě to je o nějakým lidským, jako prostě buď to tomu člověku důvěřuju a jdeme společně nějak jako najít to téma a společně na tom, ale když já s tou člověka cítím, že to je s
tím Heizlik, který si prostě vybere téma židovství, protože to je dobře dotovaný, tak s takovým člověkem mě nebaví dělat divadlo. Jaké divadlo dnes ale není dotované? Že? To jsou skoro všechna. No jasně, no. Právě proto jsme tam, kde jsme, že? Proto o tom to je, protože i ty ředitelé divadel jsou už potom nějakým způsobem, jak se říká, nasazovaný, ale jsou tam prostě rozsazovaný. Jako. Protože to je všechno propojený, že? Divadlo a tak dále, a tak dále. Takže, ale já nechci jako působit jako člověk, já už nikomu do ničeho nekecám, jako já, to ať si fakt každý žije, jak chce, jasně. Jako někdo chce jít proti a někdo nechce, někdo chce být součástí toho, tak ať si tam v tom je. Součástí já jenom mám svobodnou volbu se rozhodnout, jestli toho budu součástí nebo. Jde o to, aby člověk nebyl programově proti jenom na protest, přesně jenom proti, že chce, ale proti, proč on ví, že bude přesně, proti. Přesně, no. Přesně. Já nechci po člověku, aby byl jako já po těch druhých. Proč? Oni chtějí mít klid, mají rodiny, chtějí si prostě žít svoje klidné životy a já to fakt už dneska respektuju. I když mě to s proměnutím štve. Štve mě to, protože vím, co to ve výsledku způsobuje. Ale jsem vůči tomu už, mám tam respekt, fakt tam mám respekt. Dneska už jo. Jseš rezistentní vůči tomu imunní. Ty jsi během studia už hrála v divadle v 7,5 v dalších brněnských divadlech. Po studiu JAMU si působila rok v Hadivadle a potom se ti narodila dcera Barunka. Jak moc to změnilo tvoji životní dráhu? Zůstala by si jinak pouze u herectví? Ovlivnilo tě to nějak? No, ovlivnilo mě to úplně nejvíc, jako to každou ženu, že jo. Myslím v té tvé profesní dráze, řekněme, ne? No tak ta profesní je spojená s lidskou, že jo. Tam v momentě, kdy projdeš nějakou změnou jako žena a ten porod je velká změna pro ženskou, pro tělo, pro psychiku. Ty jsi potom odjela na Nový Zéland, kde si sbírala ovoce, bydleli jste v obytném voze. Jaká to byla zkušenost? Protože tady se zrodila vlastně ta myšlenka, že by si mohla začít kromě hraní i zpívat. Jo. Nebo to bylo dřív? Tak já to řeknu ještě úplně tak jako zpětně. Jo. Já už se pomaličku začínám sklidňovat a už začínám přemýšlet. Jo. Mně se totiž hrozně špatně to pojmenovává všechny ty věci, když to člověk chce pojmenovat nějak, aby to měl hlavu a patu. Jo. Já jsem možná moc racionální na tebe, ne? Jo, no asi. Příliš tu druhou hemisféru využívám. No, ale musíme to nějak sladit. Jako. Ne, víš, to je ten Ying a Yang, ten mužský princip. Já nevím, princip. Jak to je, ale já jsem naopak spíš jako dřív měla problémy, že jsem spíš používala to ratio, jo. Ale pro mě, já jsem pak zjistila, že to spíš je takový obranný mechanismus, že to úplně není úplně ideální cesta pro mě, že to je spíš takzvaná racionalizace, než nějaká schopnost analýzy. Takže si myslím, že je dobré se trošku vrátit jako zpátky k nějaký přirozenosti vlastní. No. Tak a ta moje přirozenost je spíš ocitu, bych řekla. No. Tak jsme tu přirozenost, jako bioracio no, všechno. No. Tak co v tom Novém Zélandu? To mě docela zajímá. No. Co ti vnuklo myšlenku, že zrovna pojedeš až na druhý konec planety? Víš co, to má všechno kořeny, to bych právě musela vyprávět úplně všechno jako od začátku. Jo. To, co mi vnuklo? Tak jako já jsem chtěla do ciziny, už když mi bylo 14-15. Já jsem měla v plánu v těch 14-15. Mě tenkrát, já jsem se hlásila na konzervatoř na herectví, nevzali mě, hlásila jsem se na pražskou konzervatoř, ale skončila jsem asi druhá pod čarou. Jo, a oni mi řekli, zkuste to příští rok znova, protože jste jako šikovná a druhý příští rok budete mít větší šanci se dostat. Já jsem říkala, OK. A tak jsem vymyslela, že bych na ten rok odjela do ciziny do Ameriky, jsem chtěla. Chtěla jsem tam tančit, protože já ještě miluju tanec. Já jsem chodila hodně tančit, takže jsem chtěla jít do Ameriky a tančit. Měla jsem takový nápad prostě. Jenže oni mě pak vzali bohužel na to gymnázium mě přijeli, takže mě překazili plán. Pak jsem měla další plán, teda, že až skončím gymnáziu, tak pojedu do Austrálie. Já jsem touhu prostě odjet někam do ciziny. Ale já jsem se hlásila na herectví na JAMU a oni mě hned vlastně ten rok vzali, takže to mi zase nevyšlo. Takže potom, když se mi narodila dcerka a byla jsem doma na mateřský a nebavilo mě tam jako chodit s kočárkem kolem baráku a to, jak jsem říkala, tak bychom si mohli splnit ten sen a odjet teďko jako na mateřskou dovolenou na ten Zéland. Takže jsem řekla partnerovi svůj plán a on byl ku podivu pro. Takže jsme to zorganizovali, odjeli jsme tam. To je takový návod pro maminky. Teď ano, nejlepší mateřská dovolená, jděte na Nový Zéland. A? Tam budete sbírat ovoce, hrát na kytaru. Ne, to ano. Ty jsi vlastně zpívala české písničky, že, na tom Novém Zélandu. A to ti vnuklo tu myšlenku, že bys mohla začít i více zpívat, než třeba na nějakých akcích jenom. No to právě to má taky kořeny ještě úplně někde jinde, protože já jsem, co se týče toho zpívání a dělání písniček,
tak já jsem vlastně už od 13 let byla doma zavřená v pokojíčku a tam jsem si skládala věci sama. Chodilo mi to, prostě mi bylo dobře. Byla jsem v takovém krásném jako svém světě. Tako s kytarou. S kytárkou. Naučila jsem se 4 akordy, Gčko, cigánský, Dčko, Amy prostě, Amy možná ještě. No. A durový, všechno durový, nic molovýho. No jasná, Emol jsem tam měla. No a hrávala jsem si ty písničky, no a bylo mi fakt dobře, dokonce jsem si i natočila svoji kazetu, jakože bohužel nám, když nás vykradli, tak mi ji ukradli, ta škoda, to mě mrzí, to mohlo být hezký. Ještě asi 10 písniček jsem si tam nahrála, naspívala na kazetu, udělala jsem si i takový obal jako Nicole Fischerova. Jo, Takže jsi nebyla takový ten táborákový typ, typu Opeč Boost Song, to si nedělala? Jako jo, vyrostla jsem na těch písničkách, jako znám je, jako by z tábora, protože jsem jezdila na tábory, takže Máš má ovečko, to mám jako najetý. Bratři Nedvědy, všecko znám, prostě Kryla jsme taky zpívali, jo, jako to jo, tím jsem taky prošla, to jo, ale moc jsem to jako, jo, občas jsem to hrávala, protože jo, v ohníčku, ale jo, i tím jsem prošla, to mě to neminulo, ale spíš jsem si skládala ty svoje věci, tam je bylo líp, ale pak jsem nějak kolem těch 15-16 tu kytaru odložila a dlouhý léta jsem jenom občas jsem se k tomu vracela, ale měla jsem pořád celou dobu pocit, že to zpívání je to, co mám dělat, ale já jsem se bála. Pořád v té hudbě se inklinovala, ty jsi měla nějaké tvé vzory, to by bylo třeba Falco, že to se hrozně líbilo. No, to nemyslím jako hudebně vzor, ale prostě já, když jsem slyšela tenkrát ty jeho písničky, by mě to mrazilo. V tom je to vzor. Já miluju prostě, když si poslechnete muziku a mrazí vás je tam někde uvnitř. A to ten Falco měl. Ten náboj takový. To je prostě to, co mě baví na lidech a na muzice. Herečka, zpěvačka, ale také policistka Nicole Fischerová je hostem u nás na Svobodném vysílači. Nicole, co si zahrajeme teď? Co si hrajeme jako první písničku tvoji? To bys nám nabídla. Tak můžeme zkusit to Opodál, to je taková nejtěžší. Opodál. A potom zase se blíže vrátíme k vám, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, Svobodný vysílač je vaším průvodcem, společníkem dnešní večer. Herečka, zpěvačka, ale také policistka Nicole Fischerová nás provází dnešním večerním vysíláním na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o jejich začátcích, o její cestě do Nového Zélandu. Po tvém návratu z Nového Zélandu, když se posuneme o několik let dál, jsi si zaspívala na několika akcích, ale co způsobilo, že jsi přestala mít strach, získala si tu sebejistotu, sebedůvěru, že se můžeš začít zpěvu plnohodnotně věnovat? Jak jsi překonala tu prvotní bariéru před tolika lidmi skládat si svoje písničky? Přijít s nimi za lidmi a vědět, že ti nevyženou. No, to člověk nikdy neví, ale tak ono to tak vzniklo spíš samo. Mám pocit, že ten život nakonec vás stejně dostrká tam, kam máte dojít. Že to nebylo ani moje nějaké svobodné rozhodnutí, ale spíš všechny ty životní okolnosti mě k tomu fakt dokopaly. No. Já jsem dělala na těch rádiích, to mě jako moc nenaplňovalo. I když jako samozřejmě z řemeslného hlediska se člověk hrozně moc naučil tam jako za tím mikrofonem a vůbec stříhat, jo, mě to baví, jako mě baví práce, takže to není, že by mě to nebavilo, mě to bavilo, ale nebavilo mě být součástí toho, nebavilo mě být součástí, opravdu, a víme to všichni, ty manipulace prostě mediální. Akorát samozřejmě mám hypotéku, mám dcerku, takže člověk se bojí, vlastně bojí se udělat ten krok do neznáma, protože nevíte, čím se máte živit, že jo? Nevíte, čím se budete živit, jako muzikou se živit nejde, anebo když, tak už potom tu muziku s prominutím zas vyníte prostě těma penězma, takže pořád hledáte způsoby, jak si udržet nějakou svoji vlastní svobodu, ale zároveň taky udržet ten normální standard svému dítěti, že jo? Hypotéka je takový řetěz současného systému, on říká, že hypotéka je i rudou knížkou kapitalismu. Přesně tak. Že ti to drží pod tím krkem, že musíš. Prostě tak, ale ono to je zase na druhou stranu pro mě. Já jsem tenkrát zvažovala, jestli tu hypotéku si vzít nebo ne. A protože se znám, a protože tak jsem si říkala, že to pro mě bude i dobrý bič. Že mě to prostě bude, jako udrží mě to v té realitě, abych nějakým způsobem byla schopná v té realitě fungovat. Takže já jsem se rozhodla, že do toho půjdu. Takže já toho nelituju. Já jsem ráda, že to mám. Já jsem jako vůbec nemám pocit, že to byla moje volba, že já se nechám zotročit. A nějakým způsobem se budu snažit to vlastně uhrát, uhájit, nevím. Ukopat ten život prostě, jo? Že zase já nechci být takový ten člověk, který si tam někde jako pod mostem a je mu to jako jedno. A je mu jedno, jak se má jeho dítě prostě, že to dítětko nemůže jet na hory, ostatní můžou jet na hory a vy ne, protože tatínek s maminkou jsou nezávislí alternativci, kterým jsou peníze jedno. Já taková nejsem. Já mám ráda tu výzvu, jako být součástí toho života, toho světa i toho komerčního, ale zároveň tam přinést nebo vnést ty věci, které si najdete v tom tichu. Já nemám
nemám potřebu jako unikat a utíkat od systému. Já bych byla ráda součástí, ale ráda bych s těma lidma, kteří jsou ochotní a schopní do toho každý ve své možnosti poctivě tam najít ty věci, tak aby jsme to společně vytvořili jinak, znova, nevím. Nejsem ten utíkáček a nejsem hlavně proti systému. Já jsem proti zneužívání těch věcí. Zneužívání systému třeba. Ano, třeba zneužívání všeho. Prostě těch lidí, on není špatný, ano, i ten systém je nějakým způsobem už potom dojde do nějakých absurdit samozřejmě. Smutuje. Ale kdo dělá systém? Dělají to lidi, že jo? Jaký lidi? Takže tam jde spíš o to, a to je to moje téma, který já třeba teďkon žiju. Systém nějakým způsobem kazí lidé, to bychom mohli potom dospět i do té myšlenkové fáze, že bychom mohli považovat, že i komunismus je vlastně skvělý systém a zkazili ho lidé. No, jo? Ano, no vlastně v jakýkoliv systém přesně, ve svém zárodku je dobrý. No vždycky jo. Je tam dobrá jakoby myšlenka nebo snaha, že kdy přišel komunismus po válce, že jo, lidi byli úplně zdecimovaní, no, jako Ježíšmarja, i o tom se jako, to je jasný. Komuna, to znamená Bastila, 1789 a ty věci. Ale abychom se posunuli dál, že trošku uvrhnu zase zpátky do toho racionálna, si dovolíš, jo, ano. Z těch oblak trošičku. Ano. Ale ty jsi si vymazlila tvoje první CDčko, projekt Metanoia, kde jsi přišla k takovému názvu, protože Metanoia, to je vlastně z antiky, že? To je od Platona. Náhodou. Jak já hodně špejdím a přemýšlím, tak já jsem hledala název pro to svoje CDčko. A nějak jsem se tam proklikala na ten název Metanoia, začala jsem si o tom čítat a bylo mi jasný, že to je přesně to, ono. A navíc mi ten pojem nejenom pojmenovává moje CDčko, ale spíš mi to pojmenovává to, po čem já vlastně toužím. A pojmenovalo mi to. To, co mi vlastně v mém životě chybí, to je to, co mi chybí, to, co bych ráda chtěla. Po čem toužíš? Změna myšlení. Ano, změnit nějakým způsobem svoje nastavení, kde člověk cítí, nechci říkat, že špatně nebo tak, ale jako nápravu nějakou, nebo dojít, protože proto já už jako moc neřeším lidi okolo, ať si každý jde jak chce, fakt, a každý můžeme dělat, co chceme, já se určitou můžu nějak jako vyhranit, nebo něco. Takové to ohlížení přes rameno, co tomu říká soused? No jasně, no, ale já už jako na to kašlu, jo, mě už, jako, no, ne, že by mi to bylo jedno, já bych jako ráda lidem prostě jako něco, ale stejně tě nikdo neslyší, to si musí každý projít tou cestou opravdu sám, aby pochopil, o čem je řeč. A těm, co ví, o čem je řeč, nemá smysl nic říkat, a ty, co to neví, tak taky nemá smysl. Se nic říká, protože těm to nevysvětlíš. A těm, co to ví, tak to vysvětlovat nemusíš. Jenom si to můžeš vzájemně potvrdit a říct si OK. Jo, ale já už opravdu nechci nikomu říkat, musíš přemýšlet takhle, musíš žít takhle, proč. Takže nechceš měnit myšlení pouze sama sobě. Chci změnit sobě myšlení. Ale není tvou skrytou touhou měnit myšlení i jiným lidem, kteří to samozřejmě. Ale já bych ráda, ježíš, kdyby to šlo a kdybych tu moc měla, tak to udělám. Ale jako já na to nejsem ta vyvolená, abych jako chodila a napravovala lidem mozky, jako k čemu a jakým směrem, jako nevím. To já přece nejsem ten, kdo určuje, jako co je špatně nebo správně. To si každý určuje sám. A já se opravdu divím, jako já možná jsem, já jako málo sebejistá, nebo nevím, ale já to obdivuju ty lidi, kteří chodí a říkají ty svoje pravdy. A já se kolikrát ptám, a na základě čeho jste si takhle jistí? Já bych se fakt bála být nějakým lídrem toho davu, protože já bych se bála, že ty lidi svedu na scestí, jako teď. Víš, co se říká, blbci jsou si jistí sami sebou a jenom ti chytří o sobě pořád pochybují. No, tak oni pochybují i blbci jako o sobě. Ale to je složitý všecko. Jako, víš co, to právě proto ty věci nejsou takhle jednoduchý. Mně se špatně mluví, protože já už nevím, jak to mám pojmenovat všechny ty věci, které v sobě mám, proto se už snažím ani moc nemluvit a spíš jenom zpívat a předat to v té energii. Tak to zkus zpívat, to, co chci říct. Přijít na koncert. Jako. No. Ale jo, tak ano, bavme se o tom, já se pokusím to nějak jasně, pojmenovat, jasně. Jo, ale ne, opravdu ne, nejsem v pozici, já nevím, kde je pravda. Máme cikánský Gčko a jedem. Ano, no. Super, jako, teď o tom, to je základ. Jako, ale já se to pokusím nějak sesumírovat, ale jasně. Jako, pojďme se bavit o té změně myšlení. Jo. No, to bych se chtěl zeptat, možná ještě v rámci té změny myšlení vedle té filozofické roviny měníš myšlení i na té rovině psychologické, řekněme, no, to pozdravování sama sebe. Přesně. No. Má to s tím nějakou souvislost? Naprosto. Ježíš, to je ale na dlouho vyprávět, jo. Jasně. Tam samozřejmě. To má zase kořeny a jedem. No přesně, vždycky musíš zpět ke kořenům, vždycky to má nějaký jakoby vývoj, ale u mě ta metanoia, je to, ano, protože já, co jsem si načetla o tom pojmu, tak to má tři roviny, filozofickou, psychologickou a náboženskou, jo.
Do náboženský já se pouštět nebudu, tam nejsem tepaná. Ani v té filozofické, i když se o to snažím rádoby, tak jsem takový filozof amatér, prostě doma si tak jako přemýšlím, miluju antiku, vyrostla jsem na tom, takže ano, ale nejsem nějak jako vzdělaná úplně extra. Ale co se týče té psychologické roviny, tak tam je to pro mě vlastně největší téma, protože i o tom jsou hodně často moje písničky. Je to o procesu uzdravování. Jo, já prostě i to vnímám, lidi kolem mě, není jich málo, tak každý máme ty bolesti, já jsem na to hodně vnímavá, citlivá, takže vnímám ty kříže každého z nás. A samozřejmě člověk asi přirozeně přemýšlí, jaký to má smysl, to je asi přirozený, protože když to tak strašně bolí, tak to s proměnutím nemůže být jen tak, jako chcete tomu dát nějaký vyšší smysl, protože nechcete trpět jako zbytečně, že? Proto ta filozofie a proto to rádoby rozumování, podle mě třeba v mém případě, protože já jsem prožívala velkou bolest, protože jsem taková, jaká jsem, prošla jsem tím, co jsem prošla, jsem ráda, že jsem tím prošla, protože cítím, že to tak má být, protože díky tomu dělám ty věci tak, jak dělám, proto díky tomu dělám ty písničky, protože díky té bolesti nebo díky tomu hledání člověk potom může psát vlastně, není to pak hraný. Taková zásobárna, rezervuár pro ty texty tvoje. Přesně, tak, prostě žijete život a kdyby to nebylo takhle, tak to nebudete dělat, protože nebudete mít tu bytostnou potřebu to dělat. Že? Nicole Fischerová, která tvrdí, že její mozková kapacita není příliš velká, ale já si naopak myslím, že tím, co naopak teď říkáš, že máš tu mozkovou kapacitu větší než mnozí z nás, ale tak... Tak děkuju, no tak já to si myslím, že se hodně podceňuješ, ale to nevadí. Dobře, no. Trošku zkusíme změnit hitparádu, nebo zkusíme změnit lokál, jak se říká, bar, nebo hospodu možná v našem případě. Zkusíme se podívat na herectví, protože jednou z tvých prvních rolí, hereckých rolí, byla Lulu v seriálu České televize Četnické humoresky, kterou si stvárnila ve dvojdílu Doktor Smrt. Jak jsi si to užívala? Byla to velká změna, na rozdíl od divadla. Mnozí v Kumštu dokonce televizi označují za pokleslé, podřadné umění. Jaká to pro tebe byla zkušenost? Hele, pro mě každá zkušenost je jako skvělá. Jo. Jak se k tomu došlo? Vlastně to ti někdo nabídl? Ježiš, to bylo, tak já jsem z té doby ještě studovala vlastně, nebo jsem byla čerstvě po JAMU a česká to byla brněnská televize, která byla hned za rohem, že jo. Oni se nás tam brali do rejstříku, takže se mi tam nějak ozvali, já jsem se jim líbila. Jo, to bylo mé nakáz, jakoby na, tam máte fotky v těch jejich databázích, že jo. Jo, brněnská česká televize. Oni Moraváci by rádi říkali, že brněnská, jsou takový trošku šovinističtí nebo separatističtí. Ale já bych tě trošku poupravila, moje úplně první jakoby zkušenost s filmováním, tak nebyla Lulu, ale byl celovečerní film Podzimní návrat. Což byla krásná role, mě teda tenkrát bylo nějakých 23 a hrála jsem 16-letou holčinu, já jsem vypadala dost mladě tenkrát a pořád vypadám, ale už ne na 16, ale jako máme v rodině, že vypadáme mladší, takže já jsem v těch 23 vypadala fakt jako v takový štěňátko prostě, takže mě obsadili do 16-letý dívenky a líbila jsem se tam s 13-letým chlapcem, bylo kino stomilý. No, ale hráli tam, pro mě to byla vlastně první filmová role, ale teda velmi pro mě vděčná, protože tam hráli lidi jako paní Cibulková, jo, to si spousta, pan Brodský tam ještě tenkrát hrál, spousta tady jako český elity, jo, a já jsem se vlastně poprvé ocitla mezi takovými lidmi a pro mladou holku je to čest, že jo, jako no, určitě, být součástí něčeho takového. Ale měla jsem štěstí, měla jsem se tam tenkrát objevit nahatá, měla jsem tam ukázat prso a naštěstí to škrtli teda. Jo. No. Takže se ti v televizi zalíbilo, protože... Jo, mi to baví. Jako mě to baví, mě baví práce za kamerou strašně samozřejmě. Jako cokoliv, jako ve mně se vždycky objeví takovej úplně život. Já prostě ožiju a jsem schopná točit a zpívat. Mě to hrozně baví. A za mikrofonem už to tak slavné není, jo? Taky mě to baví. Taky mě to baví za mikrofonem. Mě jako baví všechno, jenom potřebuju mít tam ten důvod, aby byl dobře. Já samozřejmě nemám problém jít zahrát do seriálu. Jednou by jedna kamarádka známá řekla, že dělám zlo, když hraju seriálu. Jo. Já s tím způsobem souhlasím, je to zlo, protože to jako je součást toho všeho, ale jako to si fakt odpustím, tohle malý zlo, protože pro mě to je za první zdroj obživy, občas mám na přilepšenou, což je fajn, že si člověk může aspoň dovolit něco koupit hezkýho a tak.
a za druhý, ale je to pořád zkušenost a potkáte nový lidi a i v té komerční záležitosti, tam je spousta lidí, kteří by to rádi dělali jinak. A nikdy nevíte, že se třeba potom potkáte na nějakém projektu, který už budete dělat s láskou. Jo, ale ty lidi musíte poznat a za druhý, nesmíte ztratit to řemeslo. Takže jako já ráda jdu kamkoliv něco zahrát, protože nechci ztratit tu schopnost. Jo, vám to není to úplně legrace si postavit před kamerou a něco říkat. No, jasně. Takže jasně. Ráda zůstávám jakoby v kontaktu s tím řemeslem. Ty jsi samozřejmě hrála i ve vícero filmech, Soukromé pasti, Přešlapy, Nevinné lži, ale zahrála jsi si i také ve filmu Pavla Gébla Odborný dohled nad východem slunce v roce 2014, na který navazoval Odborný dohled nad výkladem snu o 4 roky později v roce 2018. Ty jsi tu hrála roli pouliční holky. Sedla ti ta role? Bylo to něco, jo. Co jsi si představovala před tu kamerou? Hele jo, bylo to skvělý. Já jsem přemýšlela, rozhodovala jsem se, jestli budu hrát takovou tu prostitutku na úrovni, taková ta jako vymazlená, taková ta jako to, anebo takovou tu šmudlu z ulice. A já jsem se rozhodla pro tu šmudlu z ulice. Tam jako, i protože to bylo ve Watzdorfu taky, že jak jsem si říkala, tam se to hodí víc. A já to říkám ošklivě, šmudla z ulice. Já osobně, jako, ne, že proti prostitutkám nic nemám, já jim jako držím palce, protože to je život, jako, nevím, jo, vůbec tam nemám žádný, jako, že bych těm opovrhoval. Prostě říkám, ať si každý žije, chce. Vůbec pokud začnu danit, tak to bude vůbec legální řemeslo. Že? Ale ty těžíš pará, ta prostitutka kolikrát funguje jako normálně kněz? Jako, fakt, jo, já co se bavím takhle občas s chlapama, jak jsou sami, prostě nemě kam jít, tak kolikrát prostě mají nějakou jednu, za kterou chodí pravidelně a ona opravdu kolikrát na sebe tahá tu špínu a tu tíseň. Ty, jako já to vidím, jako, neříkám, já vím, že to je hnusná práce a nechci do toho tahat romantiku, nebo to tam není romantický, ale je tam i jiná rovina lidská. Jo. Jako, to je zase úplně jiný svět, úplně jiný. Jako, a já ho nesoudím, prostě i to má svoje pravidla vůbec, ať si to dělá, jak chtějí. Ale pro mě to bylo zajímavé do toho, ale to bylo fakt jemňouce. Já jsem jenom, to jsem opravdu nehrála psychologicky, že bych jela ze své zkušenosti. Tam jsem se snažila fakt někoho teda zahrát, bylo to pro mě těžký, protože já většinou hodně jedu ze sebe. Takže tady jsem vytvářela nějakou postavu, no. No, tak nějak to zahrála. No nějak jsem to zahrála, no. Ale ty jsi potom ještě točila pro kanadskou televizi s režisérem Larrym Weinsteinem Příběh rodiny Jiřího Brady. Jo, to bylo zajímavý. Ano, to bylo zajímavý. Jaká tohle byla zkušenost hrát pro zahraniční produkci, protože tohle nebyla tvoje jediná zahraniční produkce. Jak jsi se dostala k této roli 40-leté matky? To bylo zajímavé, protože to jsem hrála a bylo mi 30. Takže to se to úplně otočilo. Já jsem ve 30 hrála prostě o 10 let starší ženu. Hele, to vzniklo tak, pan režisér si mě našel v nějakém rejstříku někde na Barrandově a hrozně jsem se mu líbila jakoby vizuálně, nevím. A pak jsme se spolu potkali na castingu a jemu se hrozně líbil můj hlas. On mi říkal, že mám v tom hlase něco, co pro tu maminku prostě chce. Ale vizuálně, jakoby jsem se mu líbila jako člověk, ale jako, to byla židovka, že jo, ta maminka. Takže já jsem na ně koukala a říkala jsem, a jste si jistý, že to mám hrát já? Teď jako, já jsem blondýnka úplně jako mimo. Ještě modrý oči, bude šárická rasa, to není příliš dobré. Já nemám modrý oči. Nemá. Já mám hnědý, světle hnědý. Jasně. Ale jo, ale on říkal, že se mě prostě vybral z nějaký, nevím, já jsem to nepochopila, prostě něco a vlastně mě obarvili, dali mi černý vlasy, udělali mě, zestaršili mě, dali mi vrásky, prostě hrála jsem maminku vlastně toho pana Bradyho, že jo. Tady potom pak byla ta kauza, no. Ale, takže pro mě to bylo zajímavé, protože tam samozřejmě on byl účasten u toho natáčení a my jsme tam třeba hráli scénu. Neměl jsi trému? Jo. Že on byl účastný, to je horší ještě. Já ještě do dneška mívám trému. U toho zpívání už tolik ne, u toho herectví já si myslím, že moc herečka fakt nejsem. Já jako na tom moc, u toho zpívání já teď se cítím fakt pevná v kramflecích, je mi dobře, užívám si to, to herectví není pro mě. Já si myslím, že nemám na to povahu. Jo. Snažím se to vždycky udělat nějak poctivě, ale mě buší srdce. Jo. Já fakt si pamatuju, já jsem šla dělat někam točit a to máte ten mikrofon takhle vlastně na hrudi, že jo, a za mnou přišel ten, já to teda uhraju, já dělám, že jsem v pohodě samozřejmě, nikdo to nepozná, že se bojím.
Takže hraju drsňačku a pak za mnou přišel zvukář a říká, paní Fischerová, mám strašně buší srdce. Ale to je slyšet toho mikrofonu, no. Strašně slyšet, jako. A já říkám, no to je v prdeli prostě. Já říkám, tak mi to jde na druhou stranu, jo, tak jsem se pak nějak sklidnila, ale ono vás to pak prozradí, jo. Já jsem trémista, bojím se, prostě se strašně bojím, jako a překonávám celý život tyhle ty strachy, jo. Takže a speciálně tady jsem se bála, že to samozřejmě pokazím a teď ještě to téma, ona mu zemřela sestřička, že jo, no. Tam je strašně zajímavý příběh, teď asi nemáme čas to říct, ale je to zajímavý příběh a teď vy najednou máte tu možnost jako herečka se stát součástí příběhu nějakého člověka, hrajete mu maminku, on je tam u toho účasten u toho natáčení a teď tam třeba hrajete scénu vánoční, kde tam hraje ten chlapeček, jeho sestřička a ona to kouká. No. A ona to kouká, on tam stojí za kamerou a vy mu hrajete tu vzpomínku. To je strašně je to jako silný to je to, co mě baví na tom životě. A ohodnotil od vás potom třeba, když to skončilo, řekl, ano, ty jsi to zahrála fakt skvěle. No, on mi řekl, nekuř. To jsme řešili, protože já jsem kouřila jednu za druhou a on mi právě vyprávěl, říkal, hele, život, jo, mluvil o tom životě, tak samozřejmě, když lidi prožijou takovýhle věci, tak pak mají jiný vztah k tomu životu a když vidí mladou holku, která do sebe rve prostě tuny nikotínu, tak má potřebu jí otevřít oči, že jo, takže spíš mi jako kladlo na srdce nekuř, pamatuju. O herectví jsme se, už ne. Jak dlouho? Teďkon měsíc. Aha, předtím, počkej, takže možná... Ne, počkej, předtím jsem kouřila 3 měsíce, ale předtím jsem 9 měsíců nekouřila. No, takže zase třeba začneš, je to velmi pravděpodobné. Uvidíme, uvidíme. Jo. Ale mám snahu. To jsou mám takový snahu. Ti kuřáci, kteří často... Ale to je poprvý životě, co mám snahu. Ne, to je poprvý životě, co mám snahu. Co máš snahu. Opravdu, poprvý životě, protože předtím jsem se nesnažila, teď s určitou pomocí s tím bojuju. Tak si tě sem pozveme příště znovu a budeš se nám zpovídat, jestli si nezačala. Dobře, třeba. Dobře. A i když tak co, jako. No, ale tady ne, u nás ve studiu, tady určitě. Ne, nepojďte, dneska nepotřebuju a zvládám to bez toho. A je mi krásně, já jsem za to vděčná. Fajn. Herečka, zpěvačka, nebo možná obráceně bychom měli změnit to pořadí, že cítíš více jako zpěvačka, takže zpěvačka, herečka, ale také policistka. Nicole Fischerová je hostem na svobodném vysílači od mikrofonu. A zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku, hráli jsme si Opodál, co si zahrajeme teď? Co bys navrhla, že bychom si mohli zahrát? Tak třeba Osamělé mořeplavce. Osamělé mořeplavce. Osamělý mořeplavce. Pro nás Suchozemce docela zajímavé téma. Jak jsi přišla na Osamělý mořeplavce? To je knížka o lidech, kteří ztroskotali a zůstali vlastně na lodi na moři. A je to nádherná kniha, různý příběhy. Různý příběhy právě ztroskotanců nebo lidi, kteří si sami sestrojili svoji loď, sestavili a jeli a vydali se na cestu. A mě to strašně bavilo. Ztroskotali. Já se svým racionálem bych se tě zeptal, kde sehnali pitnou vodu, třeba uprostřed toho moře. To v té písničce nemáš. Ale ta písnička... To je hodně filozofická písnička, to vůbec není racionální, takže já jsem měla přestat, že? Tak fajn, zahrajeme si písničku, pak budeme pokračovat už právě tvou policejní kariérou. Nás bude zajímat, samozřejmě se ti nebudu ptát, koho budeš volit, jestli rudou nebo modrou. Ani jednu, zatím nevím. Hlavně ne oranžovou nebo zelenou, ale to nevadí. Zelenou. No. Každopádně zahrajeme si písničku, potom budeme pokračovat. Hezký večer a příjemný poslech. Zpěvačka, herečka, ale také policistka Nicole Fischerová zůstává naším hostem na svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Ty jsi se v rozporu s tvou volnomyšlenkářskou povahou, tíhnoucí spíš k undergroundu, i když ne úplně programově proti systému. Tak můžu jenom to doplnit. Já nejsem proti, já jsem jako pro obyčejného člověka. To je spíš. Jako já fakt nemám moc potřebu proti něčemu. Nemám moc potřebu, i když se občas jako dám do nějaký debaty, tak jsem taková vášnivá, prostě jasně. Mám názory prostě, ale mně nejde o to, mně jde o to pro lidi, aby jsme už fakt se měli nějakým způsobem. To by nás mělo protkávat vlastně tahle vlastnost. A právě ty jsi se přihlásila možná i proto, že jsi pro lidi, tak jsi přihlásila v roce 2017, protože policajti spíš buzerují lidi, co se říká, jo, ale ty to máš asi naopak. Navíc vzhledem k tomu, co děláš, tak ty jsi se přihlásila k policii, teď jsi na stráž, mistr Fischerová. Ano. Co tě k tomu přivedlo? Chtěla jsi vyzkoušet něco nového? Jedno dnes jsi se probudila, tak co třeba policie, tam se asi nudit nebudou. Tak to vyzkouším. No, hele, je to tak. A nebo jsi chtěla splácet hypotéku? Tak, chtěla jsem splácet hypotéku a dělat muziku a mít klid. To je úplně tak, jako byl prvotní. Jo. Úplně prvotní, čistě vyčúraný jako záměr. Jo. Tak to mohla třeba jezdit kombajnem? Ne, to právě nemohla, protože kombajnem, když jste v práci, tak musíte chodit každý den do práce.
Když to tady, hele, je to ale bylo... zase jdem na podzim, potom bys měla klid v zimě. To je pravda, no. Kdyby si nebyla sypač. Ale musí žát furt, jako, protože pak vypadneš z rytmu. Jo, to je pravda. V tom to nejde jako v létě, jo, a na podzim, ne, jako musíš furt, že? Když něco děláš, tak musíš pořád naplno. No, takže tam to bylo tak, že on tam byl jeden můj známý, který mi to o tom řekl a já jsem tenkrát byla bez peněz, byla jsem na volné noze a fakt už mi bylo špatně, když jsem šla k bankomatu a fakt jsem zažívala takový strachy. Říká, já fakt nevím, jako nevím. Docela jsem se bála, co jako bude, protože nechcete, jako by vám vypili elektřinu, že jo? Ano. Na druhou stranu, ale nechtěla, já nemám problém jít někam do práce, jako, ale mám problém jako nechat ten svůj čas, který tady mám na této planetě, tak ho nechci jako dávat někomu jen tak zadarmo a chodit tam každý den prostě. To je ta pravidelnost taková. Já to nechci. Rutina. Já nechci, no rutina, ale za prvý rutina a za druhý, já potřebuju čas být třeba v tichu, sama pro sebe, hledat si ty věci, číst si, dělat tu muziku. Potřebuju na to čas, potřebuju svůj čas pro sebe, potřebuju si ráno klidně jít někam na náplavku a 2 hodiny si tam čumět na holuby nebo na labutě. Já to potřebuju. Nekrmíš je, doufám. Nekrmím. Tak to koukám na ně jenom. To je fajn. To je prý trestné, já magistrátní vyhlášku. Já jsem jen takový čumil, jako, já tak jenom pozoruju. Jo, ale takže jako, já jsem hledala cestu, jak jako to spojit, jak dělat muziku, že to už jsem byla rozhodnutá, že dělat budu, ale zároveň ji nedělat pro peníze, abych se mi to nepošpinilo, abych nemusela, zase víme, jak to funguje v tom show businessu, tak abych nemusela slevit jakoby z těch věcí, ale zároveň, abych měla klid v duši, abych měla na to zaplacení, abych mohla prostě normálně fungovat a nemít ten strach. Ano, najít ten svůj střed, to optimální, tu svou rovinu harmonickou. Ale potřebuju čas, takže tady to bylo úplně geniální, protože tam chodím jednou za 5 dnů, na 24, a pak mám 4 dny pro sebe, takže to mě najednou nalákalo. Jo, já jsem si nejdřív, když mi to kamarád říkal, tak jsem říkal ani náhodou, jako já se svojí povahou, mi tam ani nevemou. Jako. Já jsem ani nepočítala, že udělám psychotesty. Jo, fakt jsem s tím nepočítala. Bylo to hodně náročné? No, pro mě jo, jako bylo. Bylo to náročné, jako by v tom... Psychická nebo ta fyzická část? Ta fyzická, fyzická. I protože jako já jsem se 20 let moc nehýbala, je teda pravda, že jako malá jsem třeba dělala atletiku, balet, tančila jsem, jako že já mám přirozeně jako... Myslím si, že sportovní jako ruce a tělo, ale 20 let jsem po kavárnách, cigárka, kávičky, filozofický povídáníčko, že jo. A teď prostě najednou po 20 letech jako máte udělat 18 kliků, jo. Já jsem právě zkusila udělat ty kliky a udělala 2 a u 3. se mi klepaly ruce. Tak jsem volala tomu kamarádovi a jsem říkala, hele, to nedám, jako. Říká, nevzdávej to, každý ráno si udělej 2-3, večer si udělej 3 a měsíc a přidávej si a tohle. Já jsem to vzala jako výzvu a řekla jsem si, dobře, vyzkouším to. Prostě mě to samotnou zajímalo, jestli by mě tam vzali. A jestli bych udělala ty psychotesty. Jo. No takže když se dělají psychotesty, ty jsem udělala a pak za měsíc se dělaly fyzické testy, tak já jsem se zapřela, chodila jsem běhat na folimanku, chodila jsem kliky a pak jsem jich udělala 20 za ten měsíc. Takže to tělo se probere a takže díky tomu i člověk potom ví, že každý tělo má jako schopnost nějaký regenerace. Když něco fakt chcete, tak se probudíte. Tak nám tady uděláš potom, až skončíme 20 kliků. Jestli to opravdu uděláš. Nelžu, opravdu jsem to, teď už nevím, teď už zase nejsem tak jako tenkrát jsem musela makat víc. Ten první rok, když jsem chodila do školy, že učíte se to bojový umění, tak jsem byla docela namakaná, musím říct. To jsem se probrala hodně, no. Teď už to není potřeba tolik. Takže jako malá jsi si nehrála na policajtku, to je taková netypická role pro holky. Ty ale nepůsobíš jako pochůzkářka, ale pracuješ na odboru ochrany budov státního významu Policie České republiky. Není to tak trochu nuda, jenom obcházet, obšlapávat nebo oprážet ty budovy státního významu s koltem nízkoúpasu? Vlastně, co ty tam děláš? Ty jenom obcházíš budovu? No tak kontrolujeme lidi, že jo. Jak kontrolujete? To mě zajímá. Když se třeba přiblížím k tobě a nemám tam co dělat, nejsem prověřená osoba, mě zastaví. No tak pásmo 50 metrů stop, nebudeme střílet. Ne, vůbec ne. Tak ono většinou jako stačí normálně domluva, že jo, tomu člověku vysvětlit. Kdyby to nestačilo třeba? No tak to už bychom s tebou asi zatočili. Jo, a jak? No tak ale to jsou určitý postupy. Nejdřív je určitá výzva, pak jako... Jo, jaká je výzva? Stůj nebo střelím? Ne, to už je až potom. Já bych se do toho moc nepouštěla. Mě by to zajímalo, tak já to někdy zkusím třeba. Tak ta přijď a my s tebou zatočíme. Natočíme si to, no. A pak to dáme do televize, jak zachází policie s civilním obyvatelstvem. Protože to jsou naše budovy, ty si platíme ze svých daní. Já bych rád věděl jako civilní osoba, jak by se mnou policie zatočila. Tak jde o to civilní osoba, tam jde o to, víš, a teď už jsme právě, jo. Já už jsem teďkon jakoby na té druhé straně, jo. Takže nemůžeš prostě, já se mi nechci, abych odhaloval nějaké tajné postupy. Ne, o to nejde, to není nic tajného, tak prostě, když máš policii a máš někam vstup zakázán, tak no to mě právě zrušuje. No, tak ale to už je na další debatu, že jo, tak třeba,
bojovat proti systému, anebo si dělat něco, co tě vzrušuje. No, vojenský prostor Brdy, tak tam, když se měl třeba postavit ten radar americký v roce 2007-2008, tak tam spousta lidí chodilo a dostali se tam, chtěli si to tam. Tak to je třeba docela zajímavý, ne? Jako, a co já s tím, jako? No to jsou právě ty věci, kam člověk nesmí a to člověka většinou láká. Nebo co to je, to bude státního významu? To jsou ministerstva, asi je. Hele, do toho já bych se úplně jako nepouštěla, protože to jako, já jako takhle, abyste si nemysleli, já tam jsem na opravdu hodně malým, nízkým postu. Já tam nejsem nikdo. Jo? Já tam opravdu dělám na vrátnici, nejsem tam nikdo zajímavý, já tam opravdu jsem tak jako hodně já bych řekla na nejnižší možné pozici, co u policie může člověk být, tak to je tohle. Taková malá myšička prostě, která tam na vrátnici. Nad strážmistr, nikoli strážmistr. Na strážmistr fajn, jako, ale jako, nejsem na nějaký velký pozici a nedělám tam žádný virgule, prostě jenom kontrolujeme lidi, kteří jdou do budovy. To je celý za určitých takže postupů. Se ti nikdy nestalo něco, že by to třeba tvou službu zpestřilo něco. Prostě pořád je to taková rutina, že ano, zatím díky bohu, zatím ne. No. Jaké to vůbec bylo přijít do kontaktu s pistolí na výcviku poprvé? Musíš se maximálně soustředit. To bylo hodně zajímavé. To bylo hodně zajímavé. To bylo fakt pro mě fakt strašně zajímavé, protože já jako malá jsem chodila do střeleckého kroužku jeden čas. Nevím proč, tak nějak asi jsem k tomu nějaký vztah. Ale střílelo se jenom ze vzduchovky. No, ze vzduchovky. Ale nějak mi to jako lákalo, jo. Je pravda, že když jsem tu zbraň vzala poprvé do ruky, a to fakt nekecám, první 4 rány byly do černého. Vůbec to nechápu. Fakt prostě, tak se to vyzkoušejte, tak jsem si to vyzkoušela. A já jsem tam na tom tarči nic neviděla, jsem říkala, to bylo všechno vedle, pak jsem se šla podívat blíž a tam všechny ty 4 rány byly prostě v černém. Říkala, to jo, tak jsem se jako myslela, že jsem nějaký, no a pak už jsem o tom začala přemýšlet a už to bylo všechno vedle. Jo, v momentě, když začnu o něčem přemýšlet, tak je všechno háj. Prostě. Když to dělám přirozeně, tak se trefím, ale prostě, když o tom začnu přemýšlet, tak začnu střílet mimo. No a takže pak samozřejmě už to, ale... Tak nevím, jestli by si s touto filozofií prošla těmi psychotesty. Nevím. Prostě jsem prošla, nevím, jak je to možný. Ne, ale tam u toho střílení jenom chci říct, že pro mě to bylo fakt zajímavý právě práce s tou koncentrací a se soustředěním právě a tak, protože samozřejmě si začneš uvědomovat, co máš v ruce. Jo? A samozřejmě máš kolem sebe lidi, jo? Máš tam další 10 kolegů a opravdu se nemůže se ti stát, že tu zbraň si zapomeneš, otočíš se na kolegu. Jo? Musíš se fakt pořád soustředit. A to já jsem vzala tak, že to je to, co se chce naučit vlastně, že a i by to v tom životě pomohlo, soustředit se maximálně v té chvíli, kdy je potřeba, tak opravdu vypnout všecko a být maximálně v té přítomné v tom okamžiku. To možná srovnalo i při těch koncertech, když zpíváš. No přesně třeba, tak, přesně tak, přesně tak. Protože člověk potom najednou se naučí té koncentrace využívat i někde jinde, všechno se můžeš naučit, prostě všechno, proto já do všeho ráda jdu, i do tohohle jsem ráda šla, protože já vím, že ti všechno něco přinese a já hledám, takže hledám i v těchto vodách a učím se. Tak co to bude příště? Pilotka Boeingu, raketoplán do vesmíru. Ty jo, uvidíme. Takový docela challenge. Možná hele, challenger, uvidíme, ale... kam mě život zanese. Jako já myslím, že u té policie, nevím, jak tam dlouho vydržím, to všechno ukáže čas. Jako kam, až mě to někam zanese, tak mě to zanese a já tam pak budu zase v tom plavat a uvidím, co mi to dá nebo veme. Nevím. Jak policie rozšířila tvůj život, který je, přiznejme si, nahony vzdálený od toho afektovaného, často exaltovaného uměleckého světa, přemýšlivého. Ve službě si nemůžeš dovolit se nějak zasnít nebo si tak trochu začít přemýšlet, že? I když to zase není takový adrenalín asi tam, ale přece jenom člověk musí být ve střehu i v té službě. No samozřejmě, no. Ale tak jako... Napadají tě třeba nějaké texty ve službě? No napadají mě tam právě texty. No napadají mě, ale jakoby spíš jako ta zkušenost. Víš, že ne ty texty vyloženě, jako, ale napadají mě témata, že? Jo, protože ten svět je zase jiný. Je fyzičtější, je agresivnější. Na druhou stranu, ale byste se divil, kolik mezi policajty lidí, kteří jsou přemýšliví, kteří jako hledají stejně jako já. Jo, není to, prostě ten svět je fakt barevný. A to, že někdo je v undergroundu, neznamená, že je úžasný, hodný a zlatý. A to, že někdo je policajt, jako znamená, že to je nějaký hajzl. Vůbec ne. Vůbec ne. Ty věci jsou schované, strašně schované. Vůbec se, když teď třeba skládáš texty, má tvoje uniforma, služba a řád nějaký vliv na dílčí stránky tvého života? Třeba jako, že teď najednou služíš
nějakou údernou vlasteneckou agitku na ochranu státní hranice. Ne, vůbec ne. Hele, víš, co mě ta policie pomohla? Mě to pomohlo mě jako člověku. Mě to pomohlo v tom, že jsem se zpevnila. Jo, fakt jsem se zpevnila fyzicky a všecko je spolu spojený. Takže když začneš si zpevňovat tělo, tak se ti i zpevní ta mysl. Jo, když seš nucenej vypnout nějaký věci v sobě, třeba já mám sklony k tomu snít, takový snílek, tak když se dostaneš teda v životě do této situace, kdy si to fakt nemůžeš dovolit, protože to je fakt nebezpečný, tak tě to donutí ten mozek vypnout a být v té situaci. A já se tím vyvíjím vlastně, já se tím učím, já tím na sobě pracuju. A to je prakticky. Kalokagáty já trošičku. To nevím, co je, prosím. No, sjednocení vlastně těla a mysli v podstatě. Kalokagáty. No jo. To přesně o tom jde. Hmm. O to já hledám. To je prostě moje metanoia, jakoby propojení těch věcí. Jasně. A využívám vlastně všecko, co se mi v životě děje pro to, abych to dokázal. Zatím teda nezúspěšně, ale jako jsem na cestě. No. Takže ta policie, to není o tom, jako, že by mě to nějak ovlivňovalo v těch textech. Tam, to je život jako každý jiný. Ty principy jsou všude stejný, ať seš v rádi. Jo, je to ty jsi ale ve službě napsala tvou píseň Bohapustá zem. To mě tam napadlo. Ne napsala vyloženě, to na to ta redaktorka, jak to tam psala, já jsem pak měla trošku průser v práci. Protože to tak nebylo. Ona to asi špatně pochopila. To nebylo, že bych to napsala v té práci. Napadlo mě to téma vlastně, protože ano. Ale to není o policii, to prostě není o tom, že u policie jsou lidi zlí a není to tak, fakt ne. Ty stejný kreténi jsou, jako jak je to, ať je to v kanceláři, ať je to v nemocnici, ať je to v rádiu, ať je to kdekoliv někde jinde. Prostě to není o tom, že je u policie anebo prostě někde. Je to o lidech, jo. A já se budu, jako za tohle to fakt, mě tohle mi vadí, jo, tady to škatulkování, jako seš policajt, rovná se, seš kreten, seš prostě pan doktor, rovná se, seš skvělej, jo, nebo jasně. Jo, to takhle fakt není. To je vlastně u všeho, protože třeba i vysokoškolský profesor může být hajzel, ale on umí ty své, řekněme, negativní vlastnosti maskovat do toho hávu akademických vlastností, které ten člověk, který nevystudoval tu vysokou školu, tak prostě má ty signály přímočařejší, než ten člověk, který to dokáže maskovat jak vystudoval. Přesně. Ty jsi si dokonce, když jsme u té policie, tak ty jsi si dokonce zahrála ve věznici na Vánoce. Byl to takový projekt, který jsi dělala. Jaká tam byla atmosféra? Tak my to děláme pravidelně už teďko. No. Jo, my tam hrajeme na ty Vánoce jako pravidelně. Už se i ozvali z jiných věznic, takže si myslím, že budeme jezdit i jakoby jinam. S houslistkou Helen a s bubenicí teda teďko nově Hanna Gazenderferová. To je příjmení. Gazenderferová, já to její příjmení pořád motám teda, pardon. No. Já jsem teda holkám slíbila, že do toho na to zatahovat nebudu, takže jako, ale já chci říct jako jejich jména, protože si to zaslouží, protože jsou to úžasní muzikantky obě dvě. Nicméně s politikou a tady s těma věcma nechtějí mít vůbec nic společného, já to respektuju úplně v pořádku. Ale miluju je, já myslím, že oni milují mě, jako se máme rádi. A tu muziku, kterou děláme, tak to je nejvíc a o to jde. A tady to jsou všecko keci okolo, ale okej, pojďme se o tom bavit dál. Tak možná ještě přehodíme téma, protože, a to mě docela zajímá, ty jsi 6 let moderovala v Českém rozhlase Leonardo pořady s vědeckou tématikou, ale vedle toho si moderovala i v čistě komerčních rádiích Blaník, City, Frekvence 1. Jaký je rozdíl mezi veřejnoprávní sférou a privátem, kde se všechno orientuje na zisk, na prachy, na reklamu? Když to veřejnoprávní sféra si může dovolit přece jenom dělat i takové programy, které netáhnou masy, nejsou primárně zatím ziskem dělané. Není z toho takový vejvar. Já jsem jako dělala zároveň. Jo, já jsem dělala jakoby na Českém rozhlase Leonardo, ale to mě úplně neuživilo, takže jsem si vedle toho ještě vlastně našla jinou práci a dělala jsem zprávařinu. Nejdřív jsem teda začínala u počasí a pak jsem se teda vypracovala na zprávařku, takže to jsem dělala zároveň několik let a pak Leonardo právě skončilo, protože se to tolik vlastně nerentovalo. Ono to nemělo tolik. To bylo Rádio Česko, Rádio Leonardo a potom se to vlastně sloučilo všechno do Českého zase plus. Ta odnož vlastně toho Leonarda ta skončila a sloučilo se to, což byla škoda, ale ono se jim to opravdu nerentovalo nějak komerčně nebo prostě. Ale přitom mi to hodně lidí říkalo, že to rádi poslouchají, teda bylo to krásný. Si pamatuju na Leonardo, mi to tady hrálo doma právě. No, to byl úžasný čas. A pro mě taky opět potkáváte lidi, kteří opravdu něco ví. No, ano. Opravdu. Jako zajímají se o ty svoje obory, milujou to. A právě většina z nich, když jsem se s nima bavila do hloubky, protože já jsem zase taková držka, že se furt každýho ptám, jako, takže jsem se vždycky každýho vyspovídala jako, a každý mi řekl.
každý z nich jako mi řekl, hele, já nevím, nevím. To nevím. Nevím. Prostě když jsem se ptala, jak to všechno je, nebo jak, jo, tak oni říkali, my nevíme. A i v těch jejich oborech, jo, říkali třeba, co se týče vesmíru, říkali, jestli víme nějaký 3-4%, co je, zbytek vůbec netušíme, co je, jako. I když potom potkáte tyhle ty kapacity, které opravdu mluví krásně, mluví jako sjednoceně, mluví vzdělaně, a pak když se jich stejně zeptáte, tyhle ty lidi vám řeknou, hele, nevíme, vlastně nevíme, jak to je, nevíme, nevíme ani v to, co se týče té politiky. Tak to, čím člověk je vzdělanější, tím vlastně toho víc neví. Čím víc věcí se odkrývá, co on by znal, rád odpovědi na ty otázky. No, přesně, no. Proč se vlastně učit, že jo? No právě, no je to, ne, ono se díky tomu tříbíš jakoby z cit, nebo tříbíš si tím určitý úsudek. Já zase si nemyslím, že je to špatně. Ono člověk musí, ale musí tam být ta pokora vůči tomu, že tam musí být ta pokora fakt vůči tomu, že OK, hledáme, snažíme se dojít toho poznání, nevíme, ale jako je to to, co máme dělat. To jako já zase nenabádám lidi, aby prostě se na všechno vůbec ne. My máme se snažit poznat ty věci. Ale v té debatě a vůbec jakoby v tom přístupu v životě a s lidma a v řešení problémů je potřeba tam mít ten respekt, že každý z nás má určitý limit. A právě o to víc se spolu s námi snažit spolupracovat, protože někdo je dobrý v tomhle, někdo jiný je dobrý v tomhle, někdo je dobrý fyzik, někdo dobře zpívá, tak hezky zaspívá, udělá lidem dobře, jiný to zase hezky vymyslí. Každý má dělat to, k čemu je stvořený, a to já si fakt myslím. Jo? A vzájemně spolupracovat a přestat se furt dohadovat. To, co se tady stalo nalevo, napravo, jak se to fakt, to je šílený. Já to zažívám na sobě, protože jsem se pohybovala jeden čas v tom undergroundu. Pohybuju se na druhé straně, protože prostě mě to zajímá, tak mezi ti lidi jdu, bavím se s nima. A ty to jsou všichni lidi, který má člověk rád, protože mezi nimi je spousta lidí, kteří jsou jako já, který se snaží přijít na kloub. Jo. Ale každý z nás, já nevím, jak je to možné, že jsme tak fakt jak nějaký Babylon, prostě úplně schválně všechno špatně, že se nemůžeme domluvit. Nevím. Takže když se začne mluvit o politice, tak to je takový rozdělovač vztahů. No úplně všeho. Takový granát, který hodíš mezi ty lidi. Teď se najednou všichni zakopou do zákopů, začnou sebe mířit kulomety. No přesně. Jo? A normálně se ty lidi znají. Baví se, mají se rádi a v pohodě, ale když začne o politice. To kolikrát bývávalo. Oni už kolikrát se fakt jako rozepřou a už přestanou být kamarádi. Protože tohle fakt teda u mě skončil. Tam jde o to, že ty lidi nemají ten respekt, podle mě. Fakt, jsou to takový trapný jako kliše, ale ono to tak je. Vzájemně prostě respekt. Jo? A když je někdo pro mě blbec, já nemusím poslouchat názory všech, protože některé lidi mě fakt nezajímají, protože mě stačí pár jejich jako slov a je mi jasný, že moc jako nepřemýšlej. A nebo tam mají svoje nějaký záměry, které mi nejsou sympatický. Tak s takovýma lidma já už nestrácím čas. Ale vybírám si lidi, se kterýma trávím čas, vybírám si lidi, se kterýma vedu debaty a poslouchám ráda a na obou dvou stranách. A opravdu mě fascinuje, že když takhle se bavím jak s člověkem z jednoho zákopu, z druhého, jim to fakt dává smysl, ty jejich logické argumenty. Jo? Oni ty argumenty vlastně mají vyargumentovaný, každý má tu svou nějakou ideu, ideologii, jo? A teď mě to přijde ale úplně nesmyslný. Fakt mě to přijde nesmyslný. Prostě já nevím, proč, já tomu nerozumím, proč to takhle mají, proč to takhle dělají. Teď to přece nikdo nemůže vědět, jak to je. Můžeme jenom se domnívat, můžeme jenom pátrat, nebo já nevím, já tomu nerozumím. Herečka, zpěvačka, ale také policistka Nicole Fischerová je hostem u nás. Mikrofonová, zdraví Vítek, Svobodný vysílač je vaším průvodcem, společníkem dnešní večer. Zpěvačka, herečka, ale také policistka Nicole Fischerová zůstává naším hostem na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Přejdeme na další téma. No. Taková kritická optika, kterou můžeme pohlížet na privát, reklama zisky, tak to se může dotýkat i ordinace v Růžové zahradě, ve které si taky hrála. Seděla ti ta role, protože já se přiznám, že jsem neviděl ani jeden díl, tak ani pořádně nevím, na co bych se tě měl ptát. Na nic, to byla malinká rolička úplně, to jsem se tam objevila asi ve třech dílech, čtyřech. Ale právě, to jsem říkal, tyhle nekonečné seriály už jsou fakt pro nikoho pod úroveň a herci si tam chodí fakt jenom opravdu vydělávat dělníci volantu, dělníci televize. Ano, je to tak. Přijde ti taky tak. Dobře, no je to tak, ale teď jsme zase u toho. To je člověk, který je táta od rodiny, má doma 2-3 děti a já to nechci jako já to nesoudím a ne, že by mi to bylo jedno. Já bych všem strašně přála, aby jsme všichni herci hráli v naprosto úžasných uduchovnělých filmech. Jako jo. Bylo by to skvělý a ještě za to dostali zaplaceno. A tak super, že si můžeme zaplatit všechny, jako co děcka potřebují. A my, to je ideální svět, ale my nežijeme v ideálním světě a nekecejme druhým lidem do toho, jak žijou. Každý si bude před tím svatým Petrem stát sám, jak se říká. Já to neřeším. Jo. Pro mě to je ano,
mě to je samotný nepříjemný, protože a to ta ordinace růžový zahradě je strašný peklo, ale co je ještě větší peklo, jsou ty různý barbora nebo já něco, to ty soudkyně a tohle, to už je úplný ekahaft. Jako. Vidíš, to jsem taky neviděla. No, to je, já jsem to viděla asi minutu a udělalo se mi zlé prostě. To už je opravdu průser. To je hrozný. Tam, no, to nic, prostě nebavme se o tom. Ale já to nebudu řešit. Je to hrozný. Ale zase, jo, seš chlap a můžeš si dovolit uživit svoji rodinu. Tak řekneš, jako když tě zavolají, že tady máš hlavní roli prostě, tak řekneš, ne, já jsem hrozně oduševnělej a já na tohle to kašlu, to víte, co já hraju, jenom prostě věci, které mají fakt smysl a hloubku. Jako. Ano, přesně jo, tak. No. Ne, na to, žijeme v realitě a děti fakt mají hlad. A děti nechtějí prostě žít jako nějak. Ano, je tam určitá hranice, si myslím. Pro mě třeba, jo, je tam hranice. Ale já to, a i taky, jo. Já jsem tam třeba potkala spoustu tak úžasných lidí, těch herců, jo. Strávíte krásný den, jo. Některý lidi jsou fakt profici, jo, že se i jako naučíte, že fungujou prostě dobře, že je oceníte, že to dělají v rámci těch možností, tak to vlastně dělají dobře, jo, jako, no. Jasně, člověk si nevybere, opravdu. Ale jo, může si vybrat, to není, že si nevybere, můžeš si vybrat, půjdu tam, nepůjdu tam a ustát si to potom. No, já jsem jednou zažila teďko debatu, je to asi rok zpátky, právě ta jedna známá mi tam říkala, že dělám zlo a já jsem jí hodinu nechala fakt mluvit, jo, jsem říkala, ok, dobře, tak jako, jo, já vlastně to chápu, jako souhlasím s tím. Jasně. Ale ona pak začala být hodně, ona už byla opila a byla hodně, hodně agresivní. A já jsem pak si dovolila teda říct něco, co se normálně neříká, teda byla jsem zlá, protože já mám dceru a ona byla bezdětná. A já už tak nasrala prostě, jsem řekla, hele, udělej si děťátko, pak za mnou přijď a vykládej mi, jak mám žít. No a od té doby mě nenávidí, začala mě ječet, jako jo. Ale to jsou fakt někdy takový keci bezdětných jako lidí, jasně. A si to zkouší, jak se říká, zase taky moudra prostě, ale projdi si v těch mokasínkách a pak si něco kece, jako. Mě to nebaví už, jako tady, to jsou hloupý řeči, hloupý, zbytečný. O tom se nemáme bavit, jako co kdo dělá. Ježiš, to bylo to samý s tím Karlem Gottem, že jo? Když se ještě pozastavíme u toho privátu právě v souvislosti s tím vyděláváním, do nutností se vydělávat, nemíchá se právě třeba i hodně do privátu, a to jsme se právě bavili o té politice na Frekvenci 1, Blaníku nebo City a tak dále, protože ty si v Blaníku dělala pro všechny 4 regiony. Míchala se tam hodně politika do té míry, že bylo řečeno vám jako moderátorům, samotným moderátorům, o tomhle mluv, o tomhle nemluv. Přesně tak. Šlo tam něco takového? Tak to je moje taková ta osobní zkušenost, díky níž jsem i potom začala i sama víc jako přemýšlet o věcech, které se kolem mě dějou, že jo? Protože mě to začalo být všechno hodně už divný předtím. Jo. Já si pamatuju, že jsem, když jsem skončila na JAMU, tak jsme seděli v divadle na Zábradlí a teď tam lidi mluvili o Václavovi Havlovi a já se teda přiznám, jako, že na mě nikdy nepůsobil jako nějaká velká osobnost, ale neřešila jsem to. Jo, protože co? A teď já jsem si tam všichni jako chválili a tohle z toho. A já jsem si tam tenkrát dovolila říct, jako, a mě to moc nepřipadá jako nějaký velký filozof, jako. A ty v obličeji na mě obrovský a se říká, aha. To byla ikona, to si zdobila. To jsem asi něco si, a to já nejvíně jsem to tam tenkrát zmínila, jako, ale fakt ty obličeje si do dneška pamatuju. A v tom momentě se mi něco v hlavě rozsvítilo a jsem říkala, a proč na mě koukají tak zle, když jsem jenom řekla hezky, jo, a v tom momentě začalo ve mně nějaký proces jako přemýšlení do prdele, v jakém světě já tu žiju, mezi jakýma lidma, když si nemůžu dovolit říct, co cítím, i když to může být blbost, jako, jo. Ale co je zajímavý, za chvilečku za mnou přišel stranou, byl nějaký, dělal v divadle v kostymárně, nebo teda, jak se tomu říkám, že úplně vypadlo. Teď mi to vypadlo. To nevadí. No, v divadle, co pracuje, dělá prostě rekvizitář, ježišmarja. Jo, jsem úplně. Přišel za mnou rekvizitář z nějakého divadla, nebudu konkrétní z jakého, a řekl mi, ale ty to cítíš správně. A začal mi něco vyprávět. Už byl takový starší pán, jo. Přišel mi právě nějaké věci, jako. No a víc jsem pak šla tím životem, potkávala jsem lidi, ptala jsem se, povídala jsem si. A pomaličku mě to jako navádělo na to, že něco fakt jako je divně. Jako nevím co, ale něco je divně. Jo, něco tady se mnou prostě mává. Je to nepříjemný prostě nějak bytostně. Já nevím, co to je, ale vnímám to, že mi něco prostě vadí. No. A pak jsem šla dělat těch rádií, já to teda ještě zkrátím. No a tam jsem dostala plnou odpověď, jako že to, co jsem tušila, tak jako tam jsem to zjistila fakt jako fakticky. Jo, já jsem
já to zkrátím, nemá cenu o tom moc jako debatit. Nicméně, jak se mluví o tom, že ty média jsou řízený nebo nejsou, je to řízený, protože tam jako jedete jenom z ČTK, tam jako já, co jsem sledovala všechny ty zprávy, že jo, tak to je jenom ČTK. Všechny ty rádia, všechny berou z jednoho zdroje. To je tak jednoduchý mít pod kontrolou. To vlastně ani nejde o ty zprávy, tak jako o tu reklamu, o to, aby se tam točili ty peníze a ty zprávy a písničky, to jsou tam v podstatě jenom, aby to nalákalo ty lidi, aby to poslouchali právě proto, aby měli co největší zásah kvůli té reklamě. To nevím, člověče, to taky samozřejmě, tak je to všecko o té reklamě, ale já si myslím, že ty rádia jsou součástí nějakého jako společného, jako já to tam protože je to fakt se mele to samý, fakt. Já jsem tam strávila několik let, takže já jsem ve celý den dělala zprávy a pak jsem někde slyšela v jiném rádiu zprávy a úplně komplet, ani si ty moderátoři nedělali kolikrát problémy, aby to aspoň trošku přepsali, to je úplně stejně, jo, takže to je moje zkušenost, jakože tam něco zatím je. To já prostě něco zatím cítím. A navíc se mi tam i stalo, že mi poslali opravdu zprávu a řekli mi, o tomhle politikovi nemluv a když tak jenom vezmu. No, a o kom to bylo? To nebudu říkat. Ne, jo. No, to je fakt zbytečný. To, a ještě to, v politice ten člověk, protože by nebyl, tak bys to mohla říct. To je jedno, fakt to je úplně jedno. Tam se to děje na všech možných frontách, jasně. Jako a teď ty nevíš, do s kým, proč. Jako, ano, to je nějaký sponzor toho rádia. Mě to je jedno, já prostě mi to, víš co, já nechci být součástí tady ty jejich hry. Já se chci opravdu věnovat muzice, chci se věnovat lidem a chci prostě sama samu sebe někam dovést, abych já jako člověk umírala s pocitem, že jsem žila třeba poctivě, nebo nevím. Rudí nebo modří, kteří z nich jsou dobří. Ještě se vrátíme k těm tvým textům, závěrem našeho rozhovoru. Všímáš si třeba, jak lidé reagují třeba na koncertě, na to, o čem zpíváš? Jde to nějak poznat? Ptají se tě třeba po tom koncertě na nějaké pasáže přímo konkrétně? A nebo jenom to jsou takové ty gratulace, zpíváte hezky a... Hele, jakdy, ale... Jaký jsou tví fandové? No, je to o tom... Čím dál tím víc se vlastně ukazuje, jakou má sílu vlastně ta písnička sama o sobě, že vy máte určitou moc, když něco děláte a zjistíte, že jste k tomu jako stvořený, což já fakt jako začínám být fakt přesvědčená o tom, že jsem takhle měla prostě prožít ten život a skončit takhle, jako by ta písničkářka, která bude chodit světem a říkat, hele, já nic nevím, ale pojďme se o tom bavit. Jako, to je asi tak moje poselství. Jako. Ale zjistila jsem, že mám dár, ten fakt mám a to je společně teda s Helen a společně s tou Hankou se nám daří, opravdu daří. Když to řeknu úplně jednoduše, vytvořit lidem, který přijdou, takovou krásný prostor, kde jim je dobře. A já to vnímám na těch koncertech, opravdu to vnímám. Neříkám, že vždycky se to povede, já to úplně nemám ve svých rukou. Nevím, kdo to řídí nebo co. Jako, někdy se to otevře, někdy se to povede, někdy se to nepovede, ale když se to povede, tak tam vnímám, že vznikne takový bezčasí vlastně na tom koncertě. A najednou ty lidi úplně a jsou tam s náma a je to takové najednou. A není potřeba jako přemýšlet a bavit se o politice, jestli teda Rusko nebo Amerika. O to vůbec v té chvíli nejde. Najednou tam cítíš takový něco. Nějaký lidský, nevím, pohlazeň. Jsme tam spolu. My jim zpíváme, oni, já to vidím v těch obličejích, jako mě to hrozně nabíjí. Jako, třeba byla dobře. Tak trošku na nějakou frekvenci, já to nemám pod kontrolou, to se děje samo. Já ani ty písničky, jako když jasně, je skládám. Ale ti lidé na tebe jdou z nějakého důvodu, oni vidí proč naštíví tvůj koncert. Myslím si, že to je proto, že jim je dobře. No, že tam prostě společně s těma holkama, není to o mých nějakých názorech, jo, vůbec o ničem, prostě je to o tom, že předáváš něco, co ti bylo dáno, tak to předáš dál nějakým způsobem. Protože říkám, i ty písničky jako vlastně mi chodí víceméně sami, jako, že já nejsem moc jako takový ten muzikant, který si sedne a napíše písničku. Já něco prožiju a pak přiletí písnička, já ji teda pak nějak upravím samozřejmě, jasně, jako, domazlím to, jako, ale to prvotní přiletí samo. Já jsem to někde četla hodně, jsem to narazila víckrát, že to lidi říkají, že jsou jenom prostředníky. A to fakt já cítím u sebe, jako já to fakt nemám pod kontrolou. To není médium trošku. Nevím, co to je, ale neberme to nějak jako každý z nás jako by má právě něco dělat, aby jsme se společně někam dohrabali. Já třeba začínám věřit na to, že a říkám, nebudu zabrušovat do nějakého náboženství, to není důležitý. Mluvím třeba z hlediska nějakého evolučního vývoje, dejme tomu, zjednodušme to. Tak já tam cítím nějakou evoluční výzvu pro nás jako lidi, že se můžeme někam dostat, vejš. Já se o to sama snažím. Chci se mu sebe nějak říká upravit, uzdravit, napravit, nevím, jako. Ale cítím to tam, cítím to celý život, neumím to moc pojmenovat, ani nechci.
a cítím, že my lidi, my jsme mohli nějak se někam dostat, vejš, jako mohli, ale je potřeba, aby každý z nás dělal to, k čemu je stvořený, aby jsme přestali hrát ty masky, aby jsme přestali jako a tak dál, a tak dál. Ono se o tom dneska všude stejně jako mluví, že jo, v těch ezoterických, já teda nesnáším ten ezoterický zase svět, já to mám složitý. No. Takže to jsou vlastně taky keci. Jako. To jsme na stejné vlně v tomto ohledu. No, to už je úplně lidi zase zblbli na opačnou stranu. Ano, jako, to je extrém do extrému. Přesně, a to je přesně ono, jo, zleva doprava, z tak komerce. Míček, tak to, a teď se nám prostě zleva naprava, teď se fuky mácíme a teď se nám vyvracejí ty kořeny, místo aby jsme šli do sebe a teď nějak sebe usadili, jo. Furt šumíme někam jinam, jako, o to jde podle mě. Místo zasadíme strom, místo abychom čekali, až vyroste, tak zasadíme další stromek a další. Přesně. Místo kultivovali ten strom. Pěkně. Přesně. Do té vejšky. No. Dnes děláš to, co tě baví, strašně máš ten tvůj nastavený život, nastavený, že jsi došla do určitého bodu, kam jsi chtěla dojít. Ano, přesně, protože jsem tam, kde jsem chtěla být, to je pravda. Mm-hmm. Protože dnes každý mluví o tom, jak stále hledá sám sebe, hledá to, co chce dělat, hledá svou životní cestu, hledá svůj cíl, stále kdo si, co si hledá. Ale já si všímám tak trochu, že málo kdy je člověk spokojený se svým životem, co dělá, proč to dělá, jak žije, s kým žije. A 90% lidí ustavičně něco hledá, zatímco 10% z nich to skutečně našlo, tu svou vnitřní životní harmonii, klid, pohodu, rovnováhu. Jak je to u tebe, k jaké skupině patříš ty? Ty patříš k těm 10%? Tak i tak, hele. Já teda musím říct, že jsem našla tu svoji brázdu, že já už jako nehledám, co mám v životě dělat. Já vím, že tohle je moje, to zpívání. Mm-hmm. Ale jako pořád hledám. To jako není o tom, že teď už bych měla pocit, jako že jsem něco objevila. Ne, pořád jako hledám, ale hledám jinak, to je pravda. Hledám jinak. Hledám jako víc klidu, víc tak jako. Já spíš myslím, že právě hodně lidí, když dělá to, co je baví, tak začne být po nějaké době nespokojená, vytyčovat si nějaké nové cíle, je to takový vnitřní oheň, vnitřní žár, který postupně spaluje to hezké, k čemu člověk došel, aby si musel člověk sám v sobě budovat nový duševní klid, pohodu, vyrovnanost, harmonii. Myslíš, že to v nás vzbuzuje třeba naše západní kultura, být stále s čím si nespokojený, práhnout po něčem nedosažitelném, usilovat o něco, co nemáme, a právě proto nás láká, abychom to dostali, získali. Proč je spousta lidí nespokojených s tím, čeho dosáhli a chtějí stále něco jiného, něco nového, něco, nevím, nedosažitelného? No podle mě, já teda nevím, jo, proč to, jak to ty lidi mají, ale napadá mě, že to může být proto, že to, o čeho oni dosáhnou, není to skutečné to, co hledali, protože oni najdou uspokojení ve věcech venku, jo, najdou uspokojení nebo hledají uspokojení v kariéře, hledají uspokojení v penězích, hledají uspokojení v nějakém úspěchu, že jim někdo zaplácá, jo, hledají uspokojení v dětech, v rodině, že vytvoří nějakou dokonalou familii, prostě, kterou jim budou všichni závidět. Jo. A každý hledáme pořád nějaké uspokojení a ukojení té touhy a té černé díry, kterou v sobě máme. Jo. Ale to už zase zabrušujeme do těch ezoterických keců, ale tohle to si myslím, že opravdu funguje, nebo já to mám v životě takhle prožitý a vyzkoušený, že v momentě, kdy člověk najde to uspokojení jakoby v tom tichu a v tom klidu sám v sobě, tak už potom vlastně nemá tu potřebu se uspokojovat skrze ty iluzorní věci, které jsou venku. Že to venku, ten úspěch je iluze, totální. I ten úspěch, všecko, to není reálný v podstatě, to nebo reálně vás to neuspokojí. Teď se podívejte, kolik slavných hvězd spáchá sebevraždu, nebo se uchlastá, nebo prostě, a mají všechno v očích tady těch obyčejných, kteří to nemají. Mají slávu, mají peníze, mají moc, prostě mají všechno a stejně to zabolej, protože oni nenajdou sebe, nenajdou tu, já nechci říkat tu lásku sám k sobě, to je úplně trapný, jako jo, ale je to tak. Prostě ano, lásku, úctu sám k sobě, k životu, prostě a to je základ. A podle mě to všichni hledáme a já to taky celý život hledám. Už jsme skoro na konci našeho rozhovoru. Já se tě zeptám spíš na takovou jednodušší otázku. Ty jsi matkou, máš dvě zaměstnání. Jak to stíháš? Tvé dceři Báře je už ale 15 let, tak už to není tak náročné 18, asi jako dřív, že? 18. 18 bude. Vlastně. 18 bude. No tak to ještě méně. No. Tak už to není tak náročné, jako to bylo dřív, že asi. Není. Jo, no, tak ti říkám, já chodím do práce jednou za 5 dnů, takže... Jsi stále tvým životním založením naivní, zůstáváš taková i nadále od těch dětských snů, jak jsi říkala na začátku, že budeš herečkou, budeš rozdávat to dobro. Jsi taková stále, anebo to nějak maskuješ, nebo daří se ti to maskovat? Nevím, jestli daří, snažím se to maskovat, snažím se vypadat jako dospělá. Ale já jsem furt naivní. Jako asi jo. Já jsem právě byla u jednoho psychologa, jsem mu říkala, že mám pocit, že jsem divná. Tak mi udělal testy a říkal, ne, vy jste v pohodě, vy jste jenom prostě byla praštěná. Říkala, tak dík.
taková moje diagnoze, jako ne, ale jo, jako já asi jo, jsem naivní, jsem, asi jo, ale nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Tak určitá porce naivity není špatná, jde o to, jak to skloubit s tím reálným životem. A to si myslím, že se mi povedlo. Tak to se právě, právě mám pocit, jako, že právě, že se mi povedlo a za to jsem na sebe docela pyšná, jako, že se mi povedlo přežít vlastně, najít si to svoje místo, přežít, fungovat, nebejt takovej ten mimoň, tady si někdy, jo, jako o to mi šlo, jako nebejt mimo, protože nejsem schopná jakoby bejt mezi lidma, ale jakože jsem schopná bejt mezi lidma a až nebudu chtít, tak to bude, a budu chtít odejít, tak to bude moje svobodný rozhodnutí. A nebude to proto, že jsem neschopná mezi lidma žít. Potřebuji mít pocit, že to je moje svobodná volba. Nechci s váma nic mít společného, jdu pryč. Tak ať máš štěstí, nejenom v uniformě, při obšlapávání obrážení do státního významu, ano, ale ať v těch tvých životních zápasech vyhráváš víc, než prohráváš, že těch proher bude čím dále tím méně, ideálně žádné. A ať si udržíš tu tvou vnitřní harmonii, duševní rovnováhu, klid, pohodu a hlavně ať děláš jenom to, co tě baví, co tě naplňuje, co tě přináší pozitivní energie a radost. Herečka a zpěvačka, moderátorka, která mě tak trošku fušuje do řemesla, když mnohem větší zkušeností, než mám já, ale také policistka Nicole Fischerová byla mým dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Nicole, já ti moc děkuji za příjemné, inspirativní povídání a budu se těšit třeba někdy příště u nás. Tak já děkuji moc za pozvání a měj se taky krásně, ať se ti taky daří a ať tvá práce má smysl a naplnění. Tak taky trošku něco našim posluchačům můžeš říct. Posluchačům, ne, jo. Tak kdybychom tady byli my dva. Jo, teď jsme tady my dva. Tak posluchačům, tak já jim taky přeju, aby každý našel, aby prostě hledal poctivě, no. A když nechce hledat poctivě, ať nehledá, pak ať si každý dělá, co chce. Tímto bychom mohli opravdu náš rozhovor ukončit, protože to je asi to nejlepší, co každému můžeme doporučit, ať se každý dělá, co chce. Pokud teda nežere malý děti, že? Přesně tak. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavídat i na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio, což je jedno ze studií Svobodného vysílače na sociální síti nebo na síti YouTube, spíše takto. A tady prosím klikněte na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat, abyste se stali členy a odběrateli tohoto kanálu. Nezmeškali jste tak žádnou z řad premiér, kterou pro vás na Svobodném vysílači chystáme. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný, ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.